Kdo by neznal Emauský klášter, čili klášter na Slovanech v Praze? Ale věděli jste, že v něm ve 14. století díky Karlu IV. ožila slovanská liturgie? O významu tohoto kláštera pro české písemnictví nám více poví doktor Václav Čermák. V současné době mám projekt na vydání všech charvátsko hlaholských rukopisných zlomků v České republice. Jsou to pergamenové zlomky, psané hlaholským písmem, a to v církevní slovanštině Chorvatské redakce. Jejich vznik souvisí s fungováním Pražského kláštera na Slovanech, který založil Karel IV. A to písemnictví v té církevní slovanštině je spojeno tedy i se užitím slovanské liturgie. V tom klášteře fungovalo zhruba do počátku husitských válek. Jedná se o unikum v tom smyslu, že vedle chorvatského pobřeží byl klášter na Slovanech jediné místo, kde se užívala v římskokatolickém prostředí místo latiny slovanská liturgie. Je to velmi specifický jazyk, ve kterém jsou ty zlomky psány, je to tedy církevní slovanština chorvatské redakce, není to čistá staroslověnština. Tento klášter byl původně osídlen chorvatskými benediktýny, kteří měli od papeže povolení sloužit slovanskou liturgii v katolickém prostředí, ale zároveň měli ovšem povinnost používat pro ty svoje liturgické příručky specifické písmo, a to byla hlaholice, nikoli ovšem hlaholice kulatá, kterou známe z Velké Moravy, ale její mladší verzi, takzvanou hlaholici hranatou. Doktor Čermák přímo navázal na výzkum přední české filologky doktorky Pacnerové, která zkoumala staročeské texty psané Hlaholicí a zaměřil se na starší chorvátsko-hlaholské památky z tohoto kláštera. Na konci 14. století, tím, že ta komunita toho kláštera na Slovanech byla chorvatská i česká, tak se vlastně stalo, že sice pro liturgii se používala církevní slovanština, ale tím, že tam žili i čeští, tedy benediktíni tak vlastně došlo k tomu, že že začaly vznikat, začala vznikat de facto taková česká anomálie, začaly vznikat staročeské texty psané hlaholicí. Z těchto památek je známá například Česká bible hlaholská. O tom, zdavedli Karla IV. koživení slovanské tradice, více kulturní či politické zájmy a proč vůbec založil klášter na Slovanech, není jasných důkazů. Pravdou ale je, že poukázal na samé kořeny českého státu.